Tak, nazdar kritičky, ja vás vítam u 5. pokračování této superhry The Long Dark. Ano, někteří si možná nemyslí, že ta hra je super, ale opravdu je. Promiň to. Rádi z vodovodu, nebo z kohoutku. Piju tady život, mám ji nejradši, takže si kapku citrónu a je to lepší, ale jsem si musel jít pro pivo, no. Je ta hra rasistická, rasistická. Proč? Protože Long Dark jako... Kdo uvít maví? Nee. Čau zlatíčko. Za Lukasy. Dece. Jsem negativní zase. Já jsem koukal chvilku na to. Jak to říct, na telefonu. Na chat, ale pak jsem musel vypnout, protože jsem běžel pro to pití. Vlastně na tom, na počítači jsem koukal, jsem to musel zavřít zase, aby se nám stream nesekal. A my jsme tady teda vyspali, nejsme moc. Já jsem to včera ukládal vlastně ještě než jsem šel spát a on je bílej den teďko, takže se ani nevyplatí jít spát. Co to bylo za kravál? Já to musím dát na hlas. Hlavně tady sluchátka, jak nic neslyším. Nebo to bylo v kuchyni, ty vole. To ne, snad. Zase jsem něco slyšel, ať jsem to slyšel ve sluchátkách, ale. Dva chodící tma? To ne. Nestraš, kamaráde. Tak, dneska si myslím, že trošku v lepší náladě. Než včera. Včera jsem byl unavený, dneska teda v práci toho bylo víc. Unavený taky jsem. Ráno jsem myslel, že do práce ani nepůjdu, protože jsem byl úplně vyřízený. Myslel jsem, že na mě při to vlezl taky nějaký covid. Ale naštěstí pohoda. Rozchodil jsem to, takže se cítím docela dobře. A výbornou zprávou pro mě je to, že zítra do práce nejdu, takže dneska ten stream může být i delší. Můžeme dát zase nakonec nějaký just chatting, prostě pokecat. Ale chápu, že se do práce stáváte někteří, takže úplně v pořádku, že uvidíme, jak to natáhneme, jak dlouho vydržím dneska. Je, už mi spadl ovladač do prčic. Co se to tu rozepíná? To jsem já, když chodím. Dobře. Fuj, já už jsem selek, že jsem něco vlezlo, nějaký zvíře. Dobrý, nevlezlo a my teď jdeme sledovat, co máme za úkol. No to už jsem se vrátil. Sakra, ty mi zase dávají úkoly. Můžu se přečíst tady. No, hele, už to vypadá, že bychom mohli, no i když nepočítám si, že tu Astrid najdeme nějak včas. No i by, jak jsem tady, čau. Chodící je D. Proč to není temno, proč to má? Já jsem to přeložil doslovně a to, jak to přeložil Ráďa, to je jeho věc, že jo, zase. Proto říkám, dlouhý tmavý. To může znít jako hodně zvláštně. Já mám školu, ale jebu to, stejně vstanu v tom čase. Tak, když nemusíš, tak proč, že jo? Já jsem musel asi ve 2 ráno, strogloval jsem, abych vstal na hodinu. Ha! Ty vole, masakr. Já bych taky asi do školy nechtěl vstávat, jako kort ještě do školy doma, že jo, jako učit se, no jasně. Tak to se máš, jak jsi byl u toho hrdina, jo? Kámo, ani nevím jak to, nechci o tom mluvit, nechci se chlubit, takže každý to třeba uvidí sám, už jsem se chlubil dost, mi přišlo jako. Mám ukápla slza, no, fakt jsem byl dojatej z toho, ty vole. Proč ne dlouhá temnota? Dlouhá temnota taky jde říct, no, jako hodně tma, jako jo, to asi jo, no. Já nevím, já nejsem angličtinář, takže já jsem to přeložil tak, jako kdybych byl ve druhé třídě anglické školy v Polsku, jako. Fakt na ovladači? Jezdíš na tom TikToku, tyva, tak to si to dáváš docela slušně, tyva, to hraješ jenom ty závodní hry, ne nic jinýho, vole, od rána do večera, kámo. Takový drifty, jako já myslím, že máš volant, tyva, tak to respekt. Ráno řídí 2 hodiny, takže se mi tam chce asi jako krávě na porážku, hele, hele, o krávách jako v dobrým, jo. Nezapomínej, u koho jsi na streamu.
Tak, jdem na to, jdem něco dělat. Může nejhorší, že já teď nevím, co mám dělat ani. Tak jdem na mapu, v tom baráku jsem. No tak to tu prolezeme pořádně, za bílého světla to bude, nebo za denního světla to bude rozhodně lepší, než za tmy. Akorát mi se nechci vedat tadyhle ty... Hele, ryba? To už bude, jo, to je zajíc. Uvařený. Tyhle, tak tady někdo asi bydlí, jako. Tady bych neměl jen tak krást. Vojn jsem si rozdělal, bohužel už mi zhasl. Pití potřebujeme, nepotřebujeme, tak uděláme další oheň. Uvidíme. Čauko, nazdar Volvexi, vítám tě tady taky. Hej, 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 jaký cecek na porážku, ty vole, ty seš... Mně nejde rozdělat oheň, jako. Ty seš mi nějakej, ale drzej. Ne, v pohodě, cecek na porážku nechodí, tam je málo masa, víš, já jsem hubenej. Takže ze mě by měli všichni hovno. Ze mě bys nakrmil tak kmen somálců. Ty by byli ještě přežraný. Jsem samej sval, takže tuhý maso, víš jak. A vymýšlím na hodku GTA, jinak celý den závodím. Ty, ty jsi blázen. A co ta škola jako? Já už vidím, jak má puštěnou webku, online výuku a vedle pod stolem drží ovladač a vpravo televize a jede, vole. Úplně nezájem, že řídil kouká, nebo pan učitel. Ty jsi tam GTA 4 jsem neviděl, já jsem koukal na pár videí. Určitě si píkáš hodně hormonů, no, takových těch dámských, no, 100%. Zatím mě vagína nenarostla, takže smůla. Ani vemínko, ani cecík, no. I když se je furt mačkám a pískám tady s nima, tak furt nerostou, víš? Já ti dám hormon, ty, hormone. Nebo mormone. Co, budeme něco dělat, nebo budeme jenom kecat? Mě provokujete, zlobíte. Ale cítí se, že jsi víc dospěl než Kyle, Cartman a Kenny. To jako, že jsem Stan, jo? Já určitě ne, jako. Já nebudu snad nikdy dospělej, kámo. Protože když se mě lidi podívají na ksicht, tak tvrdí, že mě je vole 23. To už je dobrý. To už je dobrý. Protože ještě rok, dva zpátky jsem si nemohl koupit ani cigára, ani flašku, vole, když jsem chtěl něco zapít, třeba narození nebo takhle. Tak po mně chtěli občanku a vždycky mi to nechtěli dát. Takže jako já jsem furt mlád. Jak to zpíval Kaja God, víš? Bohužel i tak vypadám, no. No co se dá dělat? Už to mačká zase, do prčic. Co pak s váma mám dělat, než si to pomačkat, no? Uchyláci. Čekáme na cizka, že začne, že já už hraju, já už teď dělám oheň, hele, vidíš, vidíš, vařím piko. Já kecám, to je sníh. Dáme si na plotínku vodu. Tak doufám, že to nepřevařím moc, musím tady počkat. Ale já nevím, poradte mi angličtináři, vole, co tady mám dělat. Já jsem se měl vrátit do tohoto baráku. Sem jsem se vrátil a nemám co dělat. Pak ti to nechtěli prodat, jo? No nechtěli, vole. Já se ani necítím na to, jako kolik mě, neříkám, že mě je nějak moc, ale 23 už mě dávno není, no. Nebo pár let, no. Včera si streamoval rally. Doufám, že jsi to dal dobře aspoň. Ty neděláš nám amatérským řidičům v ostudu. Já tam tenhle úkol. Best defense. Retrieve the lodge is apart from the hunting lodge. No to jsem tu neviděl nikde. Mám najít kopii. No na mapě mám právě jako ten barák, ve kterým jsem, no. Já už jsem zadejchaný, já musím něco vyhodit. Mám u sebe zbytečně moc věcí, no. Takže jdeme najít
Separ. Vůbec někde by to kopí mohlo být. Hlavně jsem ho tady nikde neviděl, jako včera jsem tady chodil ještě po tmě. Tam budou jenom hadry, že jo? Rukavice. Dobrý, dík. To jsem přesně chtěl, asi už šestý rukavice, co jsem našel, no. Nejhorší, že já vůbec nevím, kde by tady to kopí mělo být. A jak je velký, že jo, jestli mám koukat nahoru nebo dolů, nebo jestli bude ležet na zemi, nebo někde vyset na zdi. Hele, saving, ty, jak to? To se ukládá automaticky po nějakém čase, jo? Ty vole, jsem se lekl... Nebo jsem se lekl, že... jsem zase někam přišel a... To jsou prostě místa, na kterých se to uloží, no. Hele, kdyby někdo někde viděl kopí. Doufám, že nebude ve skříni, to je blbost, nebude v oblečení zase jenom, no. To nechci... Ach jo. Kopí asi nenajdu, no. Čau Eli. Jen se ti podívat, jak se, jo, se vždycky vyvede. Jen dobrý je, tu můžeš s náma vydržet díl. Jinak tě zdravím a vítám tě tady dneska. A... Chtěl jsem se zeptat Eli, ty už jsi se sem dostala? Long Dark nebo ne? Hej, jako já to budu se projít znovu, kde je kopí? Nejlepší, že všechno hnědý, tmavý barák a prostě to kopí bude taky hnědý, že jo. Najdu podle špičky. Nikde nevidím opřený. Neříkej, že budu muset prohledat všechny skříně a všechny šuplíky, co tady jsou, jako do šuplíku by kopí těžko schoval, ne? Asi. Zur, přišel jsem jen pozdravit, OK. Tak čau a zase čau. Vítám tě tady, jsem rád, že jsi dorazil. Bomby je. My právě tady hledáme kopí, no. A jo, hele, ještě dolů, dole jsem nebyl. Jo, byl, ale včera to byla tmá prdeli, no. Já si snad rozsvítím i za denního světla, jako. Kanadská vlajka zase. Jak obrácený South Park, jo, tam Kanaďany nesnášejí, nebo celkově v Americe. Nemají moc hřelý vztah. Vůči Kanadě. A jo, já už tam, teď mě došlo, že se mi tam... Jo, tak já jsem našel jenom ty rukavice a to stačí, jo, nebo co? Já jsem tam vařil tu vodu, ty vole, teď mě to došlo, ta už bude úplně v prdeli. Ty kráso, no, já jsem to říkal, musím si dát pozor, abych ji nepřevařil, tak to už mi tam hoří... hoří ten plechovej hrneček, jako. Ta moje pleška mi tam schořela už. No do prčic. A jak se z toho kouří. Běž. Běž to prosím vypít hned. Haha, vařící ty vole. No snad se tím nepoleju jako Eli. Co? 7 minut se bude... A hele, hele, rovno by to vysklo. Take it, super. Ty vole, rovnou z kotle. Já už jsem sebral. Hunting Lodge. Aha, tak ne. Tak mě tam skočil nějaký objektiv, musíme ještě něco najít. Jak jsem říkal, to je velký špatný. Čau Vojtíku. Vítáme tě tady taky. Jsem rád, že jsi dorazil ty kluku jeden. Prosím, neviděl tady někdo někdy nějaký kopí? Jsem ztracený, za chvíli budu mít zase hlad, jo, tak se nadspem něčím. Cooked, cooked. Si dáme králíčka. Jak to polko. Tady jsou bedny jenom.
Kde kry? Tu venku, jo. To mě nenapadlo koukat okolo baráku, no. No každopádně budu se do inventáře a vyhodit prostě všechno, co tu mám. Tohle je v prdeli. Tohle by mi taky mohla stačit jenom jedna, no. A teď koukám, co má největší zátěž, no. Mají tu lednici, že by hodil králíka do lednice? Asi ne. Ty rukavice mají taky 1 kilo. Ty krásno, jsou pěkně těžké rukavice. Tuto vyhodím. Ručka, ručka, teda louče, lucerna, ta je taky špatná. Stejně do toho mám volej, takže nic. Rozbitý věc mohu vyházet, no. Já nevím, tohle Farstriker, jo, to se bude hodit ještě. Čátek si tam ten mám na sobě. Já mám baterku. Houby, no tak to může zahodit veškerý torčky, sirky a všecko. Sirky ne, ty rozdělat oheň musím. Otvírák na konzervy. Dobrý. Herbalife čaj, ty vole, ten nechci. Rukavice, taky asi nepotřebuji další mikina. No, dáme se na oblečení, oblečím se do toho nejteplejšího. No, tohle je teplejší. No ale to je v prdeli ta zelená. To nosím tady kalhoty, tyjo. Pak nemám být přetížený, musí troje gaťata. Dobrý, takže bych řekl, že můžeme vyhodit to oblečení. To pro nějaký. Tohle vyhodíme. Šátek asi taky nepotřebuju. Ty rukavice si nechám, pěkný. Co pa tohle mikina? Nemám něco rozbitějšího, nemám. Tyhle kalhoty jsou taky v pytli. Rukavice máme. Když já si zkusím vzít ty druhé rukavice. Jo, ty budou lepší. Takže budeme se vyhazovat teďko, no. Vyhodit. To já bych si tu jednu bundu radši nechal do zásoby. Co když mě to poškrábe medvěd a přijdu v okožích, jako budu v pytli. Tak, co pak tady máme nejtěžší, no? Ty ve 40 kg sebe nosím čeho ale? Mně nepřijde, to je všechno v součtu tak těžký. No, očividně asi no. Králíka vyhodím. Vidíš, tady je normální voda, tady je žlutá voda, která se nedá pít, tu taky vyhodím, tam má 2 kila, to je k ničemu, to jim tady nechám, ať si to vezmou, vypijou. Dřevo si nechám, materiál si asi taky nechám, co to maso? Jinak najezený jsem dosyta, všecko máme, máme toho dost. Knížky. Pistoli jednu můžeme asi zahodit, 2 mi jsou taky k ničemu, že jo. Jo, noviny, zahodím, co tohle? Bandáže si nechám, papíry, nitrol, taky asi nepotřebujeme. Of papers, sprint. Ty hovadiny, který nepotřebujeme, tohle taky zahodím, nebudu si nechávat náhradní mikinu, mám smůlu. Už jenom 6 kg a můžu běhat, tyhle, paráda. Jak Vojtík přišel a rovnou dobře se mám. Už čekal otázky. Jsou všechno léčiva. Kliniky, ten si jaký nechám. Já taky můžu sníst. Já se neblej, kámo, vydrž to chvíli. Co je tohle? Nějaký čičko, no. Teď taky nevím, proč mám tolik. Ponožky 2, ty se hodí. No, to je všechno, jako tak mi řekni, že to mám, jako. Vypiju to. Tak. Hustý. Pistole s municí, baterka je v pytli. Co to žrádlo? Ještě tak někde najdu další, ne? Já už jsem nažraný až po krk. Takže by měl být lepší pohyb, já už můžu jít zrychlovat, takže super. No a jdem se teda mrknout ven, já jsem si v baráku to kopal, no to bude možná i v okolo baráku. Čau, Jami! Rád, že jsi dorazil. A musíš pochopit to video z té Forzy, jo, tak to dík moc.
Jsem se rád, že to sdílel někam. Jsi psal to. Jsem rád, že se to líbí, to je paráda. Aha, hele. Nějaká bedna. Kolečko úplně v pytli. Tady nic není, myslím, že táží to jak chrastím. Proč se to ukládá, tady žádný kopí není jako. Já se skočím podívat teda to. Musím zjistit kudy. Jo, jdu se úplně na druhou stranu, super. To jsem prostě celý já, no. Ještě vyrazím nějakým směrem a jdu úplně blbě. Tak počkej, ty taky, že jo? Ty taky úplně blbě, cože? Vidíte, to blbost. To už je tak unavenej, ty vás musím jít vyspat. Na pár hodin. Včera jsme se vyspali, tak dneska aspoň, no. Jsem to akorát sejvnul předtím, než jsem spát a... Nic moc teda, no. Ještě, že tu není žádný bubák, když si z toho po. Kde jsou ty schody, tamhle. Ty jak hyká. No už je unavený, no, já jsem běhal ještě to, musí vydržet trošku víc, ne chlapík. Já doufám, že mě tady nikdo nepřepadne. 10 hodin, tak akorát. A benefit. Paráda, jsem to asi cent, už jsem byl, no taky. Vím, že teď se tma, ty vole. Po 10 hodinách spánku se tma, tak dáme ještě 4-5. Budu přespalý, ale aspoň budu trošičku čilej, ne? Nebo ne? Furt tma. Já se randu, v kolik chceš spát, ty ve 12 po obědě. Ty prospím 19 hodin a není svět. To je divný jako. Jo, už je světlo, aspoň hurá. Hlatání moc ne, ale žižu máme. Tyva, já moc pití nemám teďko. Vypadá ještě, že budu muset projít barák a najít nějaký pití. Jo, jsem plně napit. Tak si rozděláme venku oheň a napiju se ze sněhu, no. Vyrazím k tej truhle, ta se nám tam objevila jako nová. Takže jdeme průbnout. Uvidíme, co tam bude. Já si myslím, že tam mohlo být něco zajímavého. Zítra bude MC, jak jsi říkal. No zítra budu zakládat ten server, takže uvidím, jestli to přijde, jestli se mi to povede. Byl bych rád, kdybych to s vámi mohl řešit na Discordu. Jinak, jak Majil říkal, ať přidáme nějaký emoty na Discord, tak jsem je tam dneska naházel ještě před streamem, takže tam máte, kdybyste chtěli, kdyby vás to zajímalo. A ještě bych se ti chtěl pochlubit, Jamy, že dneska vyšlo u Hrdina nový vole a já tam mám klip. Ha! Ani nevím jak to, ale prostě tam je. A teď nevím kam mám jít. A... Do prdele, proč? Mně přijde, že i když se otočím, tak jdu úplně do hajzlu. Doprava teď, jo. Kudy jsem, když jsem tudy musel přijít, normálně někudy ne. A už zase blbě. Já vlastně mám obejít ještě. Jo, tady to svítilo totiž v noci, proto to bylo tak jednoduchý, když jsem sem šel. Na cestou zpátky už to nesvítí, takže pěkně v prdeli. To není k čemu blahopřát, jako. Spíš jako dobrá práce editora a musím pochválit Herdina, že má vkus, no. Ne, já jsem za to strašně rád, jako, ale. Ten čuměl jak puk, no.
Nebo jak péro z gauče, jak se říká, nebo péro z kalhot, já nevím. Šup, šup, honem. Nemůžu běhat, teď jsem vyřízený zase do prdeli takhle. Za chvíli usne, musíme se pohybovat pomalu, jinak mi to sere to jak heká do toho. Mi heká doucha do levýho prostě. Furt, permanentně. Wow. Jo, tak to jo, tak jenom 3 hodiny, už jsem si říkal 5 hodin, ty jo. Jestli jsi se z toho neosypal nakonec. A co škola, co úkoly, dopadlo to dobře? Já doufám, že jo, jako. Že ti uznali to tvoje vytisknutí a šouknutí na to. A to nesnáším anime, hm? Tak to je pro tebe možná ještě horší, ne? Víš, to není jako VP, jste na to kouká rád. A mají drahy se to taky líbí, no. Já se bávám, že si to, ježiši, že si to někdy bude muset pustit spolu, no. Asi mi to nemine, ale. Tak ho přijdu taky na chuť něčemu novýmu. Dobře, jo? Já musím potřebu doleva dolů, takže tamhle tím směrem. Hele, hele, tady máme na jídlo i doutníky. Já nevím, proč to sbírám, než mám plný kapsy, jo. Přijde mi to jako blbost. To jsem na to koukal 5 hodin. Čau, Kiči. Vítám tě tady, jo. Já bych nečekal. Hele, hele. Srnka. Kdo je bez viny, ať hodí kamenem. Tady nikdo není, kamaráde. Ty vole, to je vůl. Ty vole, tak jsi normální. No ale tak jako ne, od kdy jako tě chce sejmout srnka, tyjo, teď abych se bál tý druhý nebo toho jelena, ty dělej si prdel. Já už tam pryč. Ty vole, se nečeká, že tady budou útoční zvířata, ty vole. Seru na vás, hoši. Pojď, jelene. Kdo z koho, vole. Ty kráso, že mám srazil. Takový posvátnou kulturu. Já jsem jenom si házel kamením a on se mi tam připlet. Za to nemůžu. Aha, já už jsem se lék, jo. No nejsou kultura, já myslím, že se jmenuje třeba Radek Jelen. Dobře, jen se bavte o anime, já už jsem se bál, bych nikoho tady neurazil, jenom protože jsem hodil kamínkem po strašně obrovským a útočným jelenovi. Hele, srnčí maso. Si vezmu se tu zpátky, hele, doleva. Tak pojď, tady někde to bude. Ty kousek. Ty zvuky té přírody jsou taky děsivý, jako. Jdu si zařvat jako vlk. No, jsem tady, no. A kde je nějaká truhla? Wow, to asi nenajdu. No, že on nemůže skákat, no, takže já jsem fabili pěkně. Když mi napadne nějaká divá zvěř, jako. Jsem hodně daleko už od toho. No tady si otevřu dveře, tam nepotřebuji už prostě, tady je. Ale tady je ta bedna někde, tady je psaná, jako. No to bude někde pod zemí, mi ještě řekni, ne? No. Tady, hele. Taká bedínka, jak to má člověk najít? Já jsem si zase poškodil nohu. Jsem skočil. To si děláš, srandu. Hmm.
might have to drop some gear. Tady už jsem byl, ale... Vidíte to, nebo ne? Ne, tady jsem nebyl. Tady nemám co dělat, ale... Carter, hydro, Zamčeno, dobrý, taky dík. Můžeme tu nenajít ten medvěd dřív, než já najdu to kopí, jako. Měl bych se vrátit do toho baráku teď. Vůbec mě to taky nic nepsal, došel jsem si pro ní. Hodí mi ten poslední kámen. Tady mám baráky, ale do těch jít nemám. Mám jít zpátky, nebo měl bych jít do toho baráku, co je tady na mapě ten zlatý, víš? Asi se tam mám vrátit, no. Tam nevlezu ani takhle. Třeba to bylo... A, tady je otevřeno, super. Could end up being useful. Tyhle jedna římská svíce. Kšeltovka zase. Zase nový objektiv, jo. Hele, pila, já chci tu pilu. Já. Kdybych náhodou někde uvíz, můžu si uříznout ruku. Skřínka, já bych potřeboval spíš nějakou vodu, ale jako, no, trošku by se hodilo nějaký to pití, no. Čau, Majile, už máme smajlíky na Discordu. Snad dobrá zpráva pro tebe. Na Discordu, dobře, dobře, sorry. Ponožky jsem nechtěl, mám si nějaký plišák. Nemám, tu jsme použili horolezeckou soupravu, tu nemám. Prakticky nemám, protože já jsem jako po jednej slyšel a po druhej jsem vylez, co jsem si mohl vzít, no tu druhou. Co je tady? Já jsem vlez z nějakého hangáru, OK. A já nevím, jestli tady opravdu mám bejt, nebo ne. Protože tady to místo je prostě úplně jinde. Ne, když už jsme tady, jak se tu prolezeme. Určitě tady prostě není nic vidět. Kanister, ten už jsem jednou měl a zahodil, no, protože mi byl tak ničemu. Hele, Jerkis, yes. Voda, paráda. Noviny nechcem, ty jsou mi jako tak nějak... k ničemu, a tady elektřina taky nefunguje, takže... takže vůbec nic, no. Nechci rukavice. No, rukavice, všude samý rukavice. Já se ještě pojďám tady, jestli tu něco není a pak vyrazíme se. Hele, mrtvola. Mohu mít nějaký ty klíče, ne? Aspoň pití, to se taky hodí. Mám tady věci. Nebudu tady poškozovat pilu kvůli součástkám, to je zbytečný. Kniha, papíry.
Jako třeba něco k jídlu a k pití, no, nebo k jídlu máme dost, ale to pití... Nějakou vodu je pravda, že jsme tady našli. Je, záchod, tady je voda. Mrkneme do zamčených skříněk a pak vyrazíme do toho baráku loveckýho. V jedné skřínce jsou dvě věci a tady, myslím, že tady nic nebude, tady je taky. Tomato soup, OK, mám zase rajčatou polívku. No už jsem zase přetížený, takže... Mrknu, jaký boty jsou pro mě nejlepší. O, oh, ty mají špatný staty. Zahoď tě. To dřevo, 4 kila dřevo. Wow. No tak půjdeme pomalu, pozvěřte se, že jdeme nějaký to maso, knížky můžu zahodit. Tady to si dáme k jídlu. Co se dá dělat? Nechci se pak snou podívat na nekoparu. Jo, to si píšou spolu, já už myslím, že manžel píše mě, jak bychom se spolu mohli koukat, tyjo. Dneska jsem se asi 2 hodiny snažil dát můj starý MC Skin PC do Xboxu, jakože povedlo se mi to. No vidíš, tak to je dobře. Dobrá práce. Tak až budeme hrát, tak aspoň budeš vypadat jako štramák. Budeš vypadat nejlíp z nás. Jo, to jsou ty zamčené dveře, dobrý, já jsem se sem dostal jinudy. Ale tady by mohlo být nějaký pití, ne? Ne? No otevři to. Ty vole, tak jako kudy? Oho, ty vole. Jak jinak, víš, jako když to... Já spíš musím přijít na to, jak zase se dostat tady 20 pryč. Jo, tady můžu šlo akorát pneumatiky, ty nechci. Tady jsou schody dolů, yes. Myslím, to byl dobrý nápad, já vůbec tamhle exit, to musí jít teďko. Nehekej ty šulí na edži. Otvírák na konzervy, ježiš, tak... Jsou ty zamčený vrata zase. Hej, já už nevím, kudy jsem sem přišel, jako nemůžu se dostat ven teď. To je docela blbý. To nejde. On potom leze fakt, ale to je nebezpečný. To ne, já jsem přišel. Tady je všechno zamčený, to si děláš prdel, ne? Ne, tady byly... Někde nějaký dveře, jako. Tady jsem přišel. Nehekej mi do ucha, ty. Tady ty dveře. Fuj, dostal jsem se ven, hurá. To si moc nemyslím, až uvidíš můj skin, no, tak až uvidím, tak uvidíš, co uvidím, no. Já nebudu moc kritický, já budu hodný. Každý mu se líbí něco jiného, třeba mně se to líbit bude, hele, zrovna. Ty jdu pryč, tu otáď, jako. Ty, ještě chvilka, mohl jsem tady umřít normálně. Normálně jakože opravdu, no. Tyjo, to je složitý. Já chci běhat, abych tam byl rychlejš. A on nechodí pomalu, tak se to úplně znervózňuje. Strašně mě to znervózňuje. No, Slávě hraje z Rangers 1-1, furt do prdele. Jsem čekal, že Rangers vyhrajou. 93 už je konec, no. Tak si začneme to trhem. Rovně a doleva. Máme čas, že se v kvíječku projdeme a bude pohodička.
napíšete na Discordu, když máte být tady. Máš fotku na Discordu? Dobře, já se podívám pak. Díky. Tam je nějaký barák, ale. Ty vole, tak si normální. To jsou pičusové. Jeleni bývají plachý, srnky taky, ty vane, že ti tady málo se střelí, už po druhý. Na mě utečí zvířata. Já jsem se ještě neskusil vystřelit, no. Tam zase, hej, kde? A on dopadne. Já jsem si mohl zajíce. Já nevím, jestli jsem chtěl, mě holí to docela. Zadej tu zbraň, to jsem nebyl já, ruce vzhůru. To on byl stejně baglej. Já potřebuji něco k večeři, takže pardon, pane zajíc. Konec 1-1 hrála Slávě, no. Nevadí. Já musím jít ten barák hlavně a to je doprava. Feels like a lot of gear. Jo, tamhle tím potem. Ježiš, já jsem přetížený. Aha, blbej zajíc. Tak počkej, vyhodíme. Já bych tu měl ještě nějaký maso. Ještě nějaký masičko. Tohle to. Já sežeru. Tím pádem bych měl být. Nejsem, ty vole, nejsem. Teda zahodíme. Jo, ty hadry tady mám zbytečně, no asi. Kutní ponožky. Mikinu asi taky. Zelená není teplejší, no bohužel. Asi lepší možná, která je lepší, červená nebo? Tak tu zelenou vyhodíme taky, a teď už půl dobře, ne? Furt ne? Tyve, co jsem to zase snědl? Mě se nechce furt rozběhnout. To je špatný. Se mě nebojí, když jdu takhle pomalu. Posera. Písnička pomalá, já tady jdu, plížím se. Jako háte, kdybych zkomíral už, já potřebuji něco vyhodit, ale. Ty papíry, papíry. Materiál mám nějaký dost. Ten kanister zahodil, nevím, jak ničemu, už se rozběhne. Nerozběhne furt do prdele, když jsem toho zahodil už tolik. Hochu, línej, začínáš mi pěkně štvát. Nechci zahazovat maso. Je škoda. Tohle zahodím, to je příroda. Tady taky zahodím. Jo, to je kafe. No to nechci, nechci kafe. Radši čaj si necháme, ten je zdravější.
Tady něco na vyhození tričko. Jinak všechno mám oblečený. Tohle taky můžeme vyhodit. Už půjdeš rychlejš, prosím. Ne, furt ne. Já na to jebu. Furt je pomalej jak slimák. Dobře hoši, no i by tam má dobrý videa. Už jaký sleduju na TikToku a jako... Lebíku, jak jsem ti psal, hlavně tam dávej hashtagy a přidávej videa pravidelně. Protože ty tvoje videa mají šanci na úspěch, máš to fakt pěkný. Hlavně tu jízdu, ty vole, to je úplně kruto přísný. Na to kolik ti je, že jsi takový mladý ušák, tak... Jako smekám, ty vole. Nemáš za co? Já jsem dělal přece taky follow, protože... Když jsem viděl tu Forzu, jako to je... Jestli nás tady nekrmíš a jezdíš to fakt ty, jako, což asi jezdíš, jo, kde jinde bys vzal to video, tak jako nátěr. Já jsem si říkal, jako, že jezdím docela dobře, a když jsem to viděl, tak už asi závodní hry hrát nebudu, ale... On ještě chce hrát VRCčko se mnou, ne, ty vole, aby mi natrh prdel a mohl se mi tady smát veřejně. Kamaráde. To si nemyslí. Prdela, ten kopec ani nevylezu, než tam dojdu k tomu baráku, tak zase usnu. Chceš něco vyhodit? Co vyhodit jako? Když jsem toho vyházel tolik. Proč toho polívku asi můžu vyhodit? Má čtvrt kila. Já nevím co vyhodit jako jinýho. Vidíš, že ty prkna a puška jako. Tak já vyhodím jednu lucernu, na co budu mít tři. Volej si můžu doplňovat, ne? Když mám volej, tak to hoří víc? Já nevím. Já doufám, že jdu správně, aspoň si nejdu na špatnou stranu, ty jo. Hele, Evi je zpátky, vyhoď pušku, nevyhodím pušku, to je jediné, co nechci vyhodit. Tyhle, tam má 4 kila, vím, že puška by mi ulehčila hrozně, ale doprčit to nemůžu prostě. I když jako tady se zatím nic nestalo, co když na mě vyběhne znova ten medvěd a já budu nucen střílet a... Hele, kdybych se měl víc kamení, tak vyhodím pušku, ale nemám. Bohužel. Vyhoď pušku. Slávě mě nasrala. No jsem sazeno na Rangers. Nejdřív jsem říkal, že to bude remíza, no. První rozhodnutí, ty vole, měl jsem sadit na remízu a bylo by to. Média Béďa na mě vyskočil už dvakrát, jako. Třikrát na mě šel, no už. Nechci spoilovat, ale příjemný to nebylo, jako. Jednou sejmul toho týpka. Pak u vlaku a pak u plotu ještě. Na mě skočil. A není moc média béďa, ani média pusík, jako. To je... Pěkně velký hajzl. Ty vole, než se tam doplazím. Tak bude konec streamu normálně. O čem moc přemýšlím? O tom, co vyhodit jako, nebo... Osázení, to je ono. Medvídek pů. Já si pamatuju ten kraj, jsem byl malý, tak jsem měl vždycky časopisy Média Pusík. To byla strašná prdel, strašná ptákovina. Byly tam vždycky vystřihovánky, tak jsem si vždycky z toho něco skládal, lepil, no.
Medvídek půl na to jsem taky koukal, no. A Méďa na to taky. Méďa mluvil vždycky tak, jako kdyby měl ucpanej nos, no. Víš, tak všechny slavní celebrity šňupou. Tak to měl asi od toho, no. Kdyby to byl medvídek půl, tak tomu to dám na... Tomu dám medík a je to v pohodě, že jo. S tím bych byl kámoš. Ale tenhle ten grizzly... A nebo Kodiak. Má 2 m30, vole. Brašule. Měřiš, já už jsem toho věděl tolik a nemůžu běžet jako. Proč mám... No to jsem přetížený jenom o 2 kg jako. Prakticky ještě plus 5 kg mám jako, nevím proč nechce běhat týpek. Ach jo, mám nějakýho línýho člověka dneska. Škoda Kodiak, no. Tady by to mohl být, no. Jako ta škoda nebo medvěd Kodiak. Pedobér, jo? To ne. Teď si stoupne na zadní. Natáhne tlapy. Má 2 m30. Víš asi víc, 2 metry říkal 50 nebo kolik? 2,5 metru brašule. Typek už trochu zrychlil mě přijde. Nebo se mi to zdá jenom, ne? Co? No už jsem asi jo no, asi už to vnímám, jak sněží okolo mě ještě, tak mi to připadá jako že běží. Man Bear Pig no, ten snad ne, tyjo. Zatím jen 3x no, to si myslím, že stačí, ne? Jako to už by bylo trapný, kdyby tady na mě vyskakoval jeden medvěd, ale hele, málem mě před chvilkou srazila srna, nebo jelen. A za chvíli hned znova. A viděl jsem na metr králíka, jako já když jdu takhle pomalu, tak ta zvěř se mě nebojí, jako. Oni si asi myslí, že je nedoženu, no, tak provokujou. To ne, hlavně do té budoucnosti neviď, nebo viď, ale nepiš nám to. Ať máme nějaký překvapení taky z toho. Man Bear Pig, ty vole, toho bych tady nechtěl potkat, no. Já jsem se chtěl úplně zeptat, jak to bylo v češtině, nebo to byl pračlověd. Prase je křížený s člověkem a s medvědem. Nebudu, protože no, tak to neříkej, já jako to tuším, proč si jdu pro to kopii, ty vole. Vůbec se mě pro něj nechce. Jdu koukat na fotbal. No tak fandě Tottenhamu, já to tu mám taky puštěný, doufám, že Tottenham vyhraje. Slávě už mi to posrala pěkně. Ty jo, měl jsem dát tu plichtu, no, byl by klid. Můžete odvážný vsázet na remízu, ty jo. Tak fandě Tottenhamu, Vojtíku. Hraju se Záhřebem, tak to bude tak 3-4-0 a pohoda. Ono fotbalu je víc dneska, takže nevíš na co Vojtík bude koukat, no. Tak rád byl se blbě, tamhle barák. Vyšel někam mezi skály, tam by určitě byl Méďa Béďa. Hej bubu. Já fandím jen FC Barceloně, když teď nehraje, myslím, no. Barcelona hrála včera, remizovala 1-1 s Paris Saint-Germain a Liga mistrů pro ní končí. Viva PSG, no. Barcelona teď hraje úplnou tušku. Do toho tam mají samou korupci.
Jde to s nima z kopce, no, a doufám, že to bude lepší. Tak je dobře, že fandíš. Tak já jsem zpátky v baráku. Pokus o hledání kopí, číslo 2. Těch závodníků je strašně moc, kterým fandím. No nemůžeš fandit víc závodníkům, protože když pojedou proti sobě, tak jako komu budeš fandit? Ale aspoň zase vždycky vyjde ten, komu fandíš, no. Když budeš fandit všem. Tak. Já fotbal vůbec nesleduju, to já vím, Jamy, ty sleduješ anime. To si děláš prdel, ne? Tak to bych neřekl, že tohle je copy, ještě je to Broken Bear copy. To je jako Man Bear Pig pomalu. Uvědomil jsi už v jakém státě jsi v té hře? Ty vole, proč sem ty lidi chodí, když mi mají za debila? To víš, že jsem si to uvědomil, když jsou všude kanadský vlajky, jako, když jsem ještě říkal, že ty jo. Američani moc Kanadu nemusí. V South Parku to je jasně dáno najevo. A já jsem tady ten s tou půlenou hlavou, no, asi. Malý Kanaďánek. Když je broken, tak bych měl najít nějaký stůl, ne? Nějaký crafting table. To není work table, dobrý. Tady je work table, tady není žádný. Jo, workbench, super. Můžu to opravit, nebo? To si děláš prdel, že já nemám. Ne. Já tam musím až teď, to si děláš, řiď. Tam už jsem byl. Ty krásno, tak běžíme, ty vole. To abych se tady asi vyspal trochu. Může pod mě se mi moc chodit nechce, no. No ty vole, tak to je v řiti. Vždyť jsem tam teď byl. Jenom, že jsem sebou neměl to kopí, takže jsem to nemohl opravit, jasně. No, jak si dáme se 15 hodin spánku tady. Aspoň 6, třeba bude ještě spát do té doby. Tak je rezdí jako dňábel, hele, já moc nesleduju to, no, takže nevím. Já občas se kouknu na fotbal spíš jako na výsledky jenom než... Dobrý. Ale jako vůbec, no, od pěcí hlavy, přesně tak. South Park je top. Mně se strašně líbil ten díl s těma pirátama, jsem si se počul. Voda, nemám vodu! Jdeme dolů, tam si uvaříme vodu. Nebo z záchoda vyberu. No, to víš, že jsi suchej, ty vole. Si plivni do dlaní. Jo, já nemám rozstartovaný oheň, tak pojď. Ne, no to jsem nechtěl. Neuvaříme fazole hold, no. Já jsem tady zaujal všechny, to si děláš, protože můžu udělat i další plotu, jo. No tak to se tady pořádně nažereme. Tomato soup. No, fazole snad nebudou jako hned, ne, nebo? To víš, 9 minut, 15 minut, voda se vaří víc než... No, to víš, to je nádhera. To stíháme úplně krásně.
Vypiješ žlutou vodu, žlutou vodu nepiju, to jsem tady zahodil, to jsem měl tady v petkách. Někdo, nějaký hajzl totiž tady nachcal do pet lahví. A já jsem to musel vyházet, tadyhle to, tady je sice water bottle, ale je v tom žlutá voda. Takže nějaký hajzl do toho nachcal a nechal to, aby to někdo vypil, no ještě jsem si toho všiml a nevypil jsem to, protože jsem měl strašnou žížen. Žlutou vodu nepiju. Hop. Tak, 7 minut, 4 minuty, 5 minut a tady to už bude, ne? To víš, 3 minuty a máme rajskou. Du, paráda. Tak to zkus a dej mi vědět. Jo, ty kalíšky si vezmu, jako to jsou moje kalíšky, ať si můžem zahrát z kořápky. On se nenapil, proč se nenapil? On to dal možná do kapsy, ne? To víš, že jo? To je hovadolíný, tak přece nebude pít horkou vodu, ne? Jako. A tady je ta žlutá voda, jako. Tak se napijeme, až bude nouze, tak se napiju i žlutý vody, hele, co se dá dělat? Každopádně máme kopii a kopii musíme opravit tam v tom baráku, kde jsem byl předtím, ale neměl jsem zase to kopii, abych ho opravil, tudíž dělám všechno zase špatně, no, jako vždycky. Co se dá dělat? Přesně. V jakém pak to jsem asi státě? Jamajka. Oh, už to se začíná. Já se nenudím, já mám plný ruce ovladače. Plný ruce práce. Máš to tam, ty. Dostal jsi smajlíky na Discord? Tak nech moje bradavky na pokoji teď. Jenom mě mrzí, že Magile, že já jsem tam, já jsem vlastně hodil na Discord i GIF, že ono můžeš do smajlíku přidávat i GIFy. A ono mě to nepovolí, nebo vám to nepovolí to zobrazovat, jedině kdybych já zaplatil ten Twitch Nitro. Teda Twitch, Discord Nitro. Jsem si jich členství úplně zblblej, no. Takže nejenom, že, pardon, nejenom, že budeme platit Minecraft 3 kila měsíčně, ale ještě budeme platit tyhle Discord nakonec. Ale to asi až vás tam bude jako něco víc, no zatím se to jako nevyplatí. Koukal jsem, že to stojí $10 měsíčně, což jakoby není moc, a neopak $99 na rok, no. Takže psali, že ušetří 16%, jo, a to se vyplatí, to. Jasný, no. To radši zaplatím teďko na měsíc, abych mohl tam pousnout u tancujícího cecka v GIFu a... pak už je mi to jedno. To ne, každopádně jakmile bude víc lidí, tak s tím počítám, že to budeme muset navýšit, protože se to bude sekat, bude to dělat píčoviny určitě v té komunikaci a tak. Gamingové místnosti je v plánu rozdělit. Konkrétně třeba na nějaký hry, který budeme hrát, jo, takže si tam vytvoříme dalších, já nevím, třeba 5-6 gaming roomů a prostě podle toho, jakou hru budeš hrát, tak tam se připojíš, jo. Počítám, že tam budou lidi prostě, kteří budou pařit Minecraft, počítám, že tam budou lidi třeba, kteří budou hrát Fifu, kteří budou hrát, já nevím, Forzu nebo něco závodního. Pak bychom tam mohli udělat i Call of Duty, tady jsem zahodil ty louče. Teda louče, ty lucerny. Tak já už to pletu, tady máš torčky, lanterny a... čím ještě svítím cirkama, já svítím tolika věcma, že jsem z toho úplně mimo. Hele, Jesus píše na Discord, jako místo by dorazil sem, tyjo.
Musíš mít koupit nitro, no. Já myslím, že píše, musíš mi koupit nitro. Hele, ta srna, tyjo. Myslíš, že stačí jedna rána na srnu? Já si myslím, že ne. Zkusíme rychle doběhnout teďko k tomu. Ono toho baráku, kde si můžu upravit. To kopí tam opravíme. No a očividně půjdeme na medvěda, protože to je kopí na račkověda. Man, bear, pig a toho sejmu. Bude vyřešeno, bude po starostech. Hold to odsere medvěd, no. Tak už jsem zabil srnku, nebo srnku jsem ještě nezabil. Jsem jenom našel vždycky někde vykuchanou, nedojezenou, tak jsem si kousek uloupil, no. Opekl jsem si to maso na ohníčku a snědl. Pak jsem ulovil zajíce kamenem a pistolí. No. A teď už bývá jenom jako nějaký další zvíře, ale jiný zvíře to tady nejsou, než... Než jako tyhle si tři, co jsem zatím potkal, no. Tak a teď budeme hledat nějaký ten crafting table, abych to tu opravil, jo. Tady je taky posta, já jsem se mohl vyspat i tady. Ach jo. Jsem tu, ty jsi tu zase nebyl, ty uličníku. Nebo se jenom hlásíš jako... Teď nejsi ve škole, já tě nevyvolám. Tak počkej, já teď potřebuju najít ten stůl, nebo co vlastně máme najít, tady to nepíšou teď. Prorvi se tam, ty tlusťochu, do prčic. Čau VPPisy, hele, Mr. Pan Bobr dorazil. Vítám tě tady, VPPisy. Jsem rád, že jsi dorazil na Lock Dark. Zácná to návštěva. A doprčic. Loot, to nechci, bandáže máme. Podíváme se do šuplíku, jestli tady nic. Nebo nějaký nářadí nebo něco. Jo, jerky zase, super. Já potřebuji teď nějaký ten table, abych opravil. Já myslím, že finance. Tak, rozděláme oheň. A uvidíme, co bude dál, no. Já něco řešil, jo, já vím. Ty jsi zvolal s tím, s divokým lvem. Nebo s Pennywisem, že jo? Zase. That's it. On to udělal sám? Já jsem nic neudělal. Let's do this. Aha. Could end up being useful. Kufřík na věci. Jo, hele, už kraftím. VPPisy, já kraftím. Guess I can add blacksmith to my growing list of skills. Zase blacksmith, tady je všechno černý, ty vole, to je... Úplně nechci říkat jako... Let's hope I don't have to hra, já vím. Test. Tak, máme upraveno, jo. Get back to Jeremiah. Co máme vrátit? Jeremiášovi. Já teď zase tady odsaď nenajdu ten východ do říti. Jo! Já jsem dveře. Minule jsem tady běhal tak dlouho. Já se s vámi rozloučím, zatím papa, měj se hezky. Čau čau nojby, dík, že jsi stavil. Jdeš zase závodit určitě, já to vím. Jo, ono už je hodně hodin taky, takže pohoda. Měj se krásně a díky za návštěvu, hele. Zase se uvidíme určitě, tak čau čau. A ty zase. Vyháníš mi lidi tady. Ona už slyšela, že ti zvoní telefon. Volá ti Pennywise. Víš to zvednout. Ale v pohodě, já vím, že to nedělá s panem Zlatíčko.
Oh, já budu muset spát. Ne. Já jdu fakt zpátky za tím týpkem do toho baráku, to bude strašná štreka. Hele, sílu na to máme. Takže cajk, já musím úplně akorát na druhou stranu. Ty bláho. To je pěkně blbý. Jídla, pití, energie máme dost. To si děláš srandu, já se fakt budu vracet tu štreku za tím chlapem. Hej, to je hra prostě na to, ne? Na počítání kroků, ty vole. Kolik ujdeš, tolikrát si turistou. Protože ty vole, jako já už jsem tady nachodil, jako, že mám snad 7mílový boty. A poršou paní skrz na skrz, jako. Ty kráso. Ohledně covidu. Přesně, volal Andrej, nebo co? Volal strejda Andrej. Půjdeme doprava nebo doleva? Doleva, hele, a teď se otočím a půjdu úplně na druhou stranu. Ne, dobrý, já už mi přijde, že to zkresluje úplně ta hra. Občas. Patrsi, co tady kurva děláš? Ježíš, kam jsem to došel? Počkej, tady já nemůžu, já jsem tudy přišel předtím. A tam už nevyskočím, tady mě připadl ten medvěd přesně. A hele, to víš. Teď už jdu po prknek akorát. Ty vole, tady zase spadnu. Ty vole, au, neřvej kámo, dobrý. No a zlomená noha, vole. To je křehkej člověk tohle z toho, tyhle koštilám. Ten se skočí z půl metru a hned má vykloubený koleno a páteř, vole. Ochu, ty jsi se měl víc hejbat, ty vole, jako když jsi byl mladý, protože... Křehlý kosti na maximum, ty jo. Zoyogi? Wow, díky za follow, Zoyogi. Takže jsi aspoň viděl můj alert. Vítám tě tady, Zoyogi. Jestli jsi dočtený, Zoyogi. Není za čo. Další braťa. Je za čo, ale follow se vždycky hodí. Každý nový člen party se cení. Každý nový divák. A kort ještě, když si napsal, hele, to je naprostá paráda. Jsem strašně moc rád. Takže spousta lidí sem většinou přijde. A jenom tak jako pokukujou, víš, letmo, a někdo prostě do toho chatu nenapíše. Já většinou musím jako úplně tlačit na pilu. Neříkám, aby někdo napsal, jo, protože tady máme dost svých kamarádů a kamarádek, který píšou pravidelně. Čehož mám obrovskou radost. Že sem chodí taky skvělí lidi, kteří jsou navíc hodný. A nejenom na mě. Na mě moc ne, teda, ale to mě nevadí, že jo, ale... Hlavně na ty ostatní, kteří přijdou jako noví, jako ty třeba. Hele, někdo neslyší nebo co? Já tady říkám, jak jste hodný, koukejte pozdravit, jo. Jediná má drahá pozdravila, jinak nikdo. Vidíš to? Vidíš, co mě dělají?
Nice, no nevím jako. Většinou tady všechny zdraví a teď nikdo tě nepozdraví jako. Víme, že si jen děláš srandu, jako z koho? Ty to vypadá jak provokace, no vidíš ale jak to jde, jamiku, no. Já si dělám srandu, vy si děláte prdel ze mě, mě to přijde občas. Ale říkám, mě to nevadí, já jsem statečnej. Jako jeden ze tří mušketýrů, víš? Takový ten s tím pedoknírem. Počkej, doufám, že jdu dobře, ty vole. Já teď kecám a... dobrý, no. Tyhle, to jsou zvuky zase. Jo, jdu dobře, paráda. No, ale já to... dobrý. Myslím si, že to nevylezu, tady ty hry nejde skákat, takže když se někdy zasekneš... tak jsi prostě v říči, no. No, třeba takhle. Dobrý, ještě se to dá většinou obejít, jo. 7 statečný. Proč 7 statečný? Říkám, že jsem D'Artagnan. A nejhorší, že... jo, tady ne. Tady je to taky bludiště. Ještě si to tak trošku pamatuju, no, kudy jsem sem šel, jo, jinak bych to nezvládl vůbec. Ty vole, ještě se mě ty psi bojí, teda vlci. Já mám ještě taky nějakou psí konzervu, jako hoši, nevím, jestli vlci to žerou, ale... ještě se mě bojí, že na mě neútočí. Já jsem to chtěl vyzkoušet. Já nemám žádný kámen. Bych vyzkoušel, jaký to je hodit. A mám to kopí. Kopí ne, to bych vyhrál. Já chci kámen hodit po vlkovi. Jestli na mě vystartuje nebo ne. Jenomže já bych si nestihl přepnout na to kopí, abych ho když tak pak zabil. No. Takže asi tak. Radši nebudu riskovat. Ještě bych si to kopí zlomil při mější kovnosti a pak bych nemohl zabít ani toho medvěda. To bych na to byl hodně špatně. A jako já jsem si upřímně myslel, že tahle hra bude taky trošku strašidelná. Jako neříkám, že není, jo. Tady zase nechci chváskat. Dělat ramena. Ale nic tady nevyskakuje, žádný lékačky, trošku. Dvakrát, třikrát na mě vyskočil medvěd, tak OK. Ale není to zase tak děsivý, aby člověk musel prostě, jo, přepínat zbraně, střílet a... nejnebezpečnější tady jsou ty jeleni, ty vole. Dvakrát mě srazil málem jelen. No, takže to bylo takový trošku ochlup. Zajímavá toto hra, to 100%. Kdyby nebyla zajímavá, tak ji nehraju, jako mi se fakt líbí dost, no. Víš, jaký to zdlouhavý to chození, no, jako přijdu si jak nějaký turista na Šumavě. Nebo v Krkonoších prostě. Akorát, že vrchol Sněžky nikde prostě. A nebo český turista v Tatrách. Co? Zojoji. To víš, Eli to hned chválí. Eli to chválí, ale tebe nepozdravila, viď? Zojoji. Přesně tak, já to říkal, no. Já kypařím na Xboxu, no, aby si nemyslel, že jsem nějaký PC master. Já už jsem říkal včera, že můj počítač je veterán, jako ten už je dávno za Zenitem. Tady dosluhuje. Ale nějaký ty základní hry a starší hry, nízkorozpočtové hry, to furt stačí úplně pohodově. Hele, už jsme v tunelu, já se rozběhnu, ať máme rychle za sebou, pojď. Jenomže teď nás čeká ještě jedna štrika, já jsem nečekal, že budu vracet k tomu týpkovi přes tady tunely, asi potoky a všecko. Tak já vím, já to říkám zase, no, já se nechci chlubit, ale já se musím pochlubit. I když mě to stále úplně, ty vole, jsem nasadný sám na sebe, ale zároveň jsem šťastný, protože dneska Herdin, jestli víš, kde je Herdin teda, tak vydal nový vole. A já mám na konci svůj klip prostě, ty vole, nevím, jak je to možný, ale prostě do píči jsem u Herdina, víš co. To už se mě v životě prostě nepovede, chápeš? A jo, Zojoji, ty jsi tady nový, čau. Měl bys si svůj čet trochu vychovat, aby zdravil nové lidi. Hele, ty to říkám jako, tak vychovat no, tak ty vole, já vám tady rozdávám sabíky, ty vole. Jak chcete vychovat, já jsem si vás pěkně rozmazlil, ty vole.
Teď už nezdravíte pomalu ani mě. Já doufám, že jsem si vybral dobrou stranu tady na ten, na to oběhnutí. No, uvidíme. To je vůl. Herdovi určitě někdo zaplatil, aby tam byl klučet, no. Myslíš klip, ale to je jedno. Jasný, já jsem Hrdinovi to. Poslal figurku Taryho novou. A za to tam jsem. Ne, hele, nevím. Ale jsem za to nesmírně rád, víš co. Surviving Mars na Epiku. Mrknu na to ve Pepisi, díky. Díky za info. Víš, tak můžeš hodit odkaz na video na Discord, určitě. Už se zase podle čaje. Já si myslím, že to ta holka dělá schválně. Já nevím, nepromiň, že se směju, to není vtipný, protože to pálí. Já jsem se spál taky několikrát, ale... Jako... Ty velí. Třikrát za dva dny. To snad ne. VP bys přesně promoter Epic Games, je tebe vyslali normálně, že jo? Na paráda, jasný, že klip, no. Nikdo mu nezaplatil, ani já jsem mu nezaplatil. Když to tak vypadá, já vím, ale... Jste parchanti, tu radost mě neseberete. Pak jsem tomu dneska nevěřil, já tomu uvěřím zase jako zítra, ještě ven. To je tak jako, když jsem si tak nechtěnou náhodou zahrál AZ-ky s Fety Pillowem, nebo... Jsem zapnul stream, viděl jsem, že hra AZ-ky, tak jsem si tam hodil AZ-ky s Junior, zapnul jsem to a najednou mě to spojilo přímo s ním, že jo? Tak jsme pařili, vole. A on to vysílal ještě k tomu, že jo? To byl nejvíc prdel. Tak z toho jsem měl taky radost, že jo? Pak jsem si říkal, ty mrzí mě, že jsem se to nenatočil přes OBS, nebo že jsem nebyl připravený na to, víš co? Bych měl video na YouTube, jak hraju prostě to. S patíkem, no. Fety je můj velký oblíbenec, třeba. To jsem sledoval už jako kdysi dávno. A dřív byl jako trošku jiný, no, trošku divočejší, i zprostější všechno. Teďko se mi líbí víc, je víc klidu a je to naprostá paráda, jako, co se týče toho kontentu a ty změny, víš co. No. Hrdina sleduju jako jakž tak, někdy, ale zase líbí se mi jeho názory, protože ten člověk si nebere servítky, je kritický a je to prostě jaký super. No, že prostě je mu jedno, jestli řekne zprostý slovo ve videu, je mu jedno, jestli někoho urazí, prostě když je to na hovno, tak to fakt řekne, víš co. No, proto si nesmírně vážím toho, že jsem se tam dostal do toho vole. Ještě ty vole jsem ve vole. A doufám, že to nebylo naposled, no. Já říkám, že se budu snažit od teďka vytvářet vtipný klipy, ty vole, jako to je na vás, abyste klipovali. Nějaký věci, že jo, co vás napadnou, nebo ne, co vás napadne, aby to tady neměl si zamořený nějakým syfilisem, ale aby to bylo prostě pěkný, jako občas se povede nějaká hláška, občas ne, že jo, občas je zábavná jenom ta hra sama o sobě, občas se povede zase nějaký bug, nějaký fail, takže uvidíme, necháme to náhodě. Ale když je to zdarma. Jasný, VPP z toho nic nemá. Vy tady děláte, jak kdyby VPP se už za to platili, že doporučuje hry zdarma, že jo? To nemůže mít provize, když to jsou hry zdarma. To by Epic šel do minusu. Ale díky VPP se za info každopádně. Odkaz se hodí, ale všichni, kdo chcete hru zdarma, tak si rozklikněte link na Epic Games. Máme tady takovýho informátora, přímý zdroj. Který nám posílá... Prakticky VPP posílá hry z veškerých platform, jako, co jsou zdarma, takže za to jsem ti moc rád, VPP. Někdy musíme dát toho Shogana, třeba o víkendu, kdyby si chtěl. A jinak dík, že jsi to hodil na ten Discord. Dáme o víkendu toho Shogana? Možná jo, tyjo. Co to je za zvuk tomu kručím žaludku, nebo co? Hej kámo, jestli jsi hladovej, tak já mám úplně jako suchý zmrzlý maso. A mám pušku. A ještě svítící pistoli, vole, to když tě trefím, tak budeš ty vole jako radioaktivní vlod vypadat. Na Epiku reálně snad nikdo kromě hráčů Fortnite nehraje, no, mě taky tak přijde, že proto tam dávají ty hry zdarma. Ale zase,
Mě mrzí na ty Vánoce, nějaký jsem tam aktivoval jako gratis. A nějaký jsem prošvihnul, což je škoda. Co si dáme za fooda? Big fooda. Kde jen dva Big Macy, jeden Happy Meal. A sebou. Tak víš, jak by svítil ten vlk, kdybych ho trefil tím do huby třeba? Takový halloweenovej. Uvidíme, jak to budu mít s časem, tyjo. VPPC budu chtěl hrát a teď nechce, no. No tak vidíš, no, já jsem na tom s časem úplně na hovno. Ještě kor, když teďko chodím do práce. Tak jak budeš chtít, no, napíšem si na disu, když tak. Když budeš chtít, tak můžeš, no. Já jenom, že pak se k tomu dostanu zase tak za dva měsíce, vole, jako. Ale ne, já si čas udělám, nechci čepici, kůky chci. Já si čas pokusím si udělat na tebe, jo, VPPC. Myslím spíš o to, že jsme kaufnul tu hru, víš, tak aby jsme to využili, aby prostě to tady neleželo na Steamu, jako neprášilo se mi na to, víš, jo. Sakra, začínám být unavený, doufám, že najdu ten tunel, jo, už se blížíme, tyjo, paráda, no, tak to je super úplně. Předtím, když jsem šel tu trasu tam, tak jsem byl zmrzlý jak prase už tady, tyjo, podívej se, jak mě hřejou ponožky, ještě mi teplota stoupá. To je možná tím, že jsem se rozběhl, ne, jsem se zapotil. Co tam hledáte? Nebo co tam řešíte? Jo, ale ona ten čaj stejně musí vzít a domíst, že jo, vždycky někam. Jo, úplně pít brčkem rovnou s tím do té doby, co to zaleje. A nebo si to, jo takhle, vždycky když, jo. Teď mě to došlo, já myslím jako, že se spolil, jako když to nesla třeba. A ne, jako jasný, no, když člověk leží. Jo, tak to jsem se polejval takhle furt. Teď jsem si na to vzpomněl, že když jsem byl nemocný a ležel jsem a pil jsem ten čaj, tak jsem byl politej v jednom kuse, jako, proto jsem neměl ani nic na sobě, protože, a vedle sebe ručník, no, protože jsem byl politej v jednom kuse. Jo, mi to došlo až teď, tak já nevěděl, že leží, ne? To nedošlo, já myslím, že se polila třeba, jako když si vzala ten čaj, vzala ho do ruky a, že šla třeba, víš, jako šla, si rozklepala ruka a najednou, brčko je dobrý nápad, a proč mi ho nedala, proč mi nechala vždycky se polejvat, když jsem byl nemocný? Já jsem neležel nikdy, když jsem byl nemocný, to je pravda, no. Já jsem se polejval vždycky, jako když jsem byl menší taky, no, nebo když jsem ležel v posteli, no. A byl jsem nemocný, což jako v poslední dobu, když je člověk nemocný, jak neleží, spíš jde do práce zase, no, je to takový trošku těžší, než když jsme byli mladší diváci a uživatelé internetu. Oh, ne. Ty vole, vyndej kopí, vole, kámo. No on má v sobě hlavně ty šípy zabodnutý, že jo, od toho týpka. Běž do ajzlu. On má příbení. No to mít, ne, jo. Zdrhám prostě, zdrhám. Právě vďaka vole jsem na teba narazil, ale ne, kámo, fakt. Fakt? Jak si zjistíš, že to jsem já? Ale tak tyjo, tak to super, jako. Tak to ještě díky Herdinovi ještě víc, jako. Že jsem nějaký človíček díky němu dorazil. To ne, tyjo. To jsem nečekal, že ani někdo přijde, nebo že někdo koukne na můj YouTube, nebo takhle, víš co.
Prostě pro mě už je čest jenom to, že tam ten klip je, ty vole, víš co. A ty si přišel, ne, ty vole, to ti nevěřím normálně. Mal to v popisku, aha, fakt. Tak to jsem si vůbec nevšiml. Fakt to tam je? To vůbec nevím, ty jo. Hej, tak to jo, to je dobrý. Můj Twitch? To si děláš prdel, ty vole, takže reklama takhle jo. Tak to vůbec nevím, jako já jsem na to nekoukal, já jsem koukal na vole, jako koukáme tady s mojí drahou přítelkyní každý týden, nebo chtěl jsem říct pravidelně, ale ono je těžký koukat na vole pravidelně, když Herzin to vydává nepravidelně, takže ale ne, pokaždý, když to vyjde, že jak to sledujeme, koukáme. A to mě teda jako mile překvapilo, ještě víc tohleto. Hele, vlevo nějaký barák zase, to je ten toho dětka? Jo. Že to je ono? Bez defensí, jo. Už začali dávat na klipy, jo, odkazy na klipy do popisku. Zoloji, vítám tě tu. Bajo jsem tam, druhý od spoda. To čumím, no. Teď mi to tady má drahá ukázala na telefonu, no. Na svým. Já mám na svým teď zapnutý chat. Tak to je masakr, jako. To jsem třeba vůbec nevěděl. Tak to jo, no. To je vůl. Já mám... To je vůl. Hele, díky, Lukasi, já tě mám tak rád za tu upřímnost. To si vážím, ale jako víš co, mě to nestoupá do hlavy. Jako někdo v uvozovkách, kdo má 30 lidí na videu a už píše všude, že nejvíc expandovanější, nebo... Nejvíc expandovaný youtuber včera, víš co, jako jo. Jako já ego nemám, sorry. Já se snažím být upřímný, snažím se být pozitivní, když ne vždycky to jde, protože ne vždycky máš dobrou náladu. A snažím se hlavně o to, aby mě ta hra bavila a aby to bavilo vás, aby to bylo koukatelný, poslouchatelný a no, abyste mě za to nenáviděli třeba, jako, to by bylo na hovno. Takže budu rád, když vás tady bude víc, budu rád, když pokecáme, když to bude super, když si zpříjemníme den nebo večer takhle. Já si to užiju, vy si to užijete. Ty vole, to... Myslel, že na mě zase zaútočí, to už byl třetí jelen. To už bych nehrál tuhle hru prostě. Protože útoční jeleny tady nechceme. Prčic, já z nich mám strach, jako mě už dva málem trefili, on se na mě má rozběh a... Jako nedělám si srandu, ty vole. Pučka to nebyl, jasný. Já vím, že jsem strašně sarkastická, nemyšlená píča, tak do mě. Pojďte do mě, vy šmejdi. Ne, ty jo. Snažím se nebejt, vím, že občas tak působím, no. Občas se musím kousat do pusy, abych neřekl zrovna to, co mě napadne, protože si říkám, ještě bych toho člověka urazil. A ty jsi byl, Jamy, takovej urážlivý dřív, no, jako hodně. Že si do tebe člověk nesměl rejpnout, ale ty si pak rejpal, tyhle, ty si mohl, víš co, jo. Ale mi to nevadí, že jo. Ono se každý naučí většinou jakoby dělat si srandu i sám ze sebe a pak zjistí, že ten život je fajn. Že vlastně když si umíš dělat srandu sám ze sebe, tak si z tebe můžou dělat všichni a je ti to uprdele. Což je prostě hrozně fajn. Já do těma nemůžem, před chvílou jsem tu přišel. Kámo, to si zabil. Ne, jako říkám, jako jde o určitý popichování, ne si tady psát, vyhrožovat, nadávat si třeba, jo, jako do nějakých, to třeba nevím. Přesně tak, jako nechutně tlustých zvířat, nebo se posílat tamhle někam za roh k šípku a se snažím jako vždycky v rámci mezí být slušnej, ale občas to nejde, občas si to prostě ujede a řekneš třeba kozy. Ne, to byl taky vtip, jako jo. Dost často říkám prdel, píčus a... Nevím, ono to přijde časem, počkej, až mi nějaká hra naseri. Tady ta hra je taková klidná, takže... Jo, a jakož hodně cestuješ, tak mám i čas si povídat, stačí držet joystick a koukat do chatu, že jo. VP bys jde spát? Nebo ho Lukas teďko teprve pozdravil? Ne, VP bys pozdravil, jo, dobrý. Ty vole, já jsem myslel, že jdete spát už jako.
To by bylo v brzkých hodinách docela, kusí. Jste přece držáci, ne? No, hele, my se vracíme k chlapíkovi, kterýmu jsem zachránil život na dvakrát. Poprvé jsem ho zachránil před medvědem a podruhý jsem ho zachránil, že jsem mu donesl nějaký antibiotika injekci a bodnul jsem mu to, když spal. To bylo taky jako, já nechci, to jsem tady zahodil taky, ale to je dobrý, že ono to nemizí v téhle hře, já jsem to tady zahodil tak před půl rokem, jako nebo kdy. Že to ani nezasněžilo, jako furt to tu leží, takže když budu zatopit, tak to můžu nechat na zemi, no. Já si myslím, že to můžu ukládat do skříně, někam prostě jako na nějaký místo, aby to bylo vidět. No a bohužel asi, teda bohudík, asi, protože když budu potřebovat dřevo, tak si jdu jenom ven a tam mě leží veškerý mý zásoby, který jsem předtím zahodil. A máme tu cutscénu, já budu chvilku sticha. Ať si užijeme tenhle příběh, který zas tak není úplně častý. Tady. Let's hope so, for your sake. Yeah. The bear is definitely tracking me. You have any luck with the radio? I did. Did you see the lights in the night sky? The aurora? Well, when that flared up, the radio came to life. Just lit up. It started spitting out noise, but it was all gibberish. Bits and pieces of things. Music, talking. I think it needs more range, a more powerful signal. If we could find a way to boost the signal strength when the aurora is active, we might be able to get a message out. Let me guess. You have an idea. You're starting to get it, Mackenzie. I was digging through some old geological survey maps. Those look like military insignia stamped on there. Focus, Mackenzie! This survey shows a series of radio transponder towers that cross back and forth across Great Bear. Now, why would those be there? Good question. But for another time, we can use. Jako někdy si myslím, že spíš přišel, že máš noc hore. Tady má upřímnost, to si myslím, a možno kolikrát blbě. Ne, v pohodě, víš co, ono, já jsem se s tím setkal i v osobním životě, no, jelikož jsem opravdu vždycky lidem řekl všechno na plnou hubu a nebral jsem si servíci kolikrát. Tak za prvý mě nikdo nemá rád. Za druhý si spousta lidí myslela, že jsem prostě arrogantní zmrt. A ono to, buď to chvilku trvá, než mě poznáš, aby si zjistil, jaký opravdu jsem, že prostě jsem vzpomněl tím pičus, který jako za sebe kolikrát dělá vola, jako že když někdo potřebuje, nebo všichni, když potřebují, tak prostě jdeš a pomůžeš jim a ve finále, když potřebuješ pomoc ty, no tak jako zjistíš, že nemáš nikoho, že si celý život vole rozdával, pomáhal a pak prostě tě všichni poslali do prdele, že jo, protože prostě oni ti pomáhat nechtěli. No takže jsem se vždycky v těch sračkách topil sám a tak a ono tě to pak posílí, že to začneš mít časem u prdele, no. Snažil jsem se vždycky zjistit takový, jaký jsem byl, neměnit se, neříkat lidem prostě to, co chtějí slyšet, zbytečně se nezavděčovat a jako bejt tím hodnej, když se mi třeba jich názor nezdál nebo nelíbil. Jo, i proto na jednu stranu ocenuju tvoji upřímnost, jo. Please, Mackenzie. Get me those boosters. Já si myslím, že jako u tebe to mám jako to, ty jsi pro mě v pohodě člověk, který je prostě sarkastický, upřímný. A to je to, co se mě třeba na tobě líbí, víš co? To je to, co dokážu ocenit. No, protože málo kdo má koule napsat jako to, co si myslí. Jako. Napsat ne, jako, jo. Nebo napsat to dokáže každý anonymně, ale říct to tomu člověku nebo takhle, víš co, do očí, a ty to děláš furt, takže jako už jsem si na to zvyk a prostě mi to jako nějakým způsobem nevadí, protože jsem stejnej jako na to pardon. Taky proto jako ten život, vole, byl údak živá těžší, no, trošku pro mě, ale musíme si tím prokousat, no. Důležitý je stát si za svým, bej takový, jaký seš, neměnit se a občas to přežít, no. Jako jo, taky jsem z toho byl v prdeli, taky jsem si kolikrát pobrečel, ty vole, jo. Nebudu lhát, ty vole, že jsem silnej, ty vole, nos nahoře, kámo. Působí to tak, no, ale zdání někdy klame. Hele, nevím, já na sebe nějaký názor nemám. Já vím, že když někdo potřebuje pomoct, to je vůlkapa, vole. Že kdyby někdo potřeboval pomoct a takhle, tak prostě jsem schopnej. A pro lidi bych se rozdal, i když taky teďko už jsem to začal dělat tak jako trošku chytřej, že si ty lidi vybírám, no, ne že jdu jak debil a pomáhám každému druhému nebo každému, kdo potřebuje. Pak zjistíš, že tě to stálo peníze, že tě to stálo úsilí a že prostě ty potřebuješ a najednou, vole, lidi jsou fuč a já nemám čas, já nemůžu, vole, jo, a ty říkáš, no dobrý, no, tak jsem na to zase zůstal sám. Takhle to dopadlo několikrát, bohužel, a